prosím, tak jsme všichni ven. Hasiče, pojďte taky ven, pojďte všichni ven. Ještě nic, ještě nic, ještě vydržte, až tady budou všichni. Všichni do rozhodová, já chci všechny vidět. Stejně nevidím. Takže my tady jsme utrpím pro to, protože máte náš obrovský respekt, máte náš obrovský dík. Tak se vám děkujeme, že se staráte o to, aby jsme byli v bezpečí, aby když se nám něco stane, aby vám někdo pomohl a aby všechno fungovalo tak, jak má, aby jsme vám chtěli něco říct. Pojďte na to! Thank you.